Zdravím všechny, vítám vás u dalšího diváckého komentovaného replaye. Tentokrát to bude s tankem Objekt 705A, který se tady, myslím, že na kanále ještě jako nikdy neobjevil. Je to, je to teda sovětský, sovětský těžký tank, desátý úrovně. A je to velice, velice zajímavý tank, myslím si, že i velice, velice dobrý. Sedí v něm teda Rob, který vlastně je ze streamů a taky si přidal k nám do klanu, společně myslím, že i s jeho bratrem. A poslal to ten replay, že je to, je to, je to pěkné, že se na to, že se na to a mám, mám z toho udělat uh... Mám z toho udělat replay, tak se pojďme na to společně podívat. Je to teda na mapě Kharkov, v devítkém matchmakingu, žádná artinka, což je teďkon absolutně normální. Kdyby náhodou někdo nevěděl, tak ještě takhle řeknu, uh, proč jsem teď říkal, že žádná artinka, že je to normální. Devoto, to, že Wargaming uh, skurvil artiny, nerfnule, uh, kde vlastně jim zmenšil... Uh, Alfa poškození, takže třeba z 1250 to stáhl na 1000. E, přidali AP, který jsou úplně k hovnu, protože ten tank musíte trefit úplně přímo, aby mu to dalo, a ještě ho musíte probít, takže je dost je to velká šance, že ho pocinkáte. A jsou dva typy heček, jedny s ochromením, jedny bez ochromení, a devo to, že prostě ten tank už to není, takže trefíte prostě tady, tohle dlen dáte mu třeba za 300 splash, nebo za 400. Devo to, že ten tank fakt musí trefit třeba tady, abyste mu prostě dali třeba splash za 200 a nebo přímo ten tank trefit a dáte mu třeba za 400, není to, že byste mu třeba dali za 500, za 600, dáte tomu prostě třeba za 300, 400, když to trefíte přímo. Takže v podstatě ty špatní artináři nad tím strašně zabrečeli, nebo všichni artináři nad tím zabrečeli, ale hlavně ty špatní. A ty špatní to přestali hrát, protože absolutně jako to, že se trefovali sem dřív to stačilo absolutně jako už teď on, ani omylem, prostě ten tam musíte trefit přímo. Takže oni to nechtějí hrát, ty artiny, za prvý těch artinářů ubilo a ani to nechtějí ty artiny hrát, takže to je extrémně super a ten public je miliardkrát hratelnější, takže pokud přemýšlíte nad tím, že byste se vrátili k vodku, kvůli tomu, že jako od, a skončili jste tam s ním kvůli tomu, že, že uh, kvůli artinám, tak rozhodně se můžete vrátit zpátky, protože protože už, už jsou absolutně, absolutně pás a je to extrémně, extrémně hratelný. Ani si fakt, ne, fakt nepamatuju, kdy se na nadával na Artinu. Možná to bylo, jako když třeba jsem na něco mířilo, na mě jako to jako trefila, dala mi ochromení, tak mi to, to rozmířil třeba ráno a posral jsem ji, ale tak, jako budíš. Nicméně teda rozjíždí se na tuto tu která je samozřejmě hlavně pro hevinky, kde vlastně má tu věž vejzadu, takže může samozřejmě hrát scrap. A ještě bych jednu věc tady uh, bych uh, rád uh, jenom takhle řekl, že bych doporučoval místo malého malého manuálního hasicího přístroje. Nebo malého malého hasicího přístroje. Tyko nevím, se nějaký bugly dělo, nebo... Aha. Aha. Ok, tak máme vole buglí děloprej. No, nebo zase klověž. Nicméně, doporučil bych vozit velký, velký jazycí přístroj, protože nezas tak často hoříš a jde hlavně o to, že než použiješ ten manuální, tak to strašně dlouho trvá a uber ti to třeba o 100 HP, víc, což může být třeba někdy kritický. Nicméně teda, mohli jste si všimnout, že vlastně, jak tam na něj mířil, tak potom to cinklo, to cinklo, znamenalo, že vlastně si přebyl na hity. je to vlastně novej, nově udělaný, že perk, který se jmenuje Ještě šmore, jak se to jmenuje, ne ani bezpečný ukládání munic, nebo bezpečný ukládání, nebo tak něco to bylo, tak ten třetí perk, sakra jak to bylo, intuice, intuice se jmenuje ten perk a je to vlastně to, že vlastně abyste nemuseli, takhle, intuice dřív ten perk byl, nicméně jde o to, že uh, jde o to, že ten perk fungoval docela na hovno v tom, že vlastně tady píku jak totální dementi, ten jako dostane úplně za free, nevím jako co si myslí. Uh, jde o to, že ten perk fungoval tak, že v podstatě uh, vy když chcete prostě jiný náboj, tak se ho prostě musíte přebít absolutně od začátku. No a jsem tam v podstatě zafungoval ten perk, když to měl na 100%, třeba já nevím, jednou za tři přebytí na, na, na jinou munici, tak prostě se stalo to, že vám to cinklo a hned vám to hodilo tu munici, jo, že vám to hned změnilo tu munici. Uh, no, a teď on dělal vlastně to, že záleží na reloadu, samozřejmě, ale uh, tady už použil hečka. A hečka taky, hečka taky měnili, takže taky už za stolik nefungovat Tanky, které byly dřív hrany na, na hečka, jako je třeba 60 TP a takhle, tak už zase jako tolik se nehrava ty hečka. Nicméně, tak, jste, tak vlastně během třeba pěti sekund, místo třeba celého reloadu, já nevím třeba 15 sekund, 16 sekund, kolik ten tank třeba nabíjí tak vlastně je, je prostě za pět sekund si dokážete změnit prostě ten typ té munice. Třeba jo, je to nějaký prostě procento z, z celkového času na bejne, to jen tak jako nějaký číslo vycucený z prstu. Jo, samozřejmě, čím delší rol, tím díl, tím, tím deal máte tuto. Nicméně ten tady na nějakých 2-8 tady do těch borců, který to za stolik moc neudělali, myslím si, že teď je asi zbytečný to couvat, já bych tam asi možná jako zůstal, nebo nebo, nebo nevím, ok, prasátku se spotlo, tady bohužel ta rána nevychází, to mě docela triggeruje, ty vole, ten, ta věž, ty mě docela, docela sere. No. No, nevadí. pokračujeme dál. Takže zkusil ráno na prasátko, bohužel trefil vrchní plát, tak bohužel stává se. No a samozřejmě míří tady, míří tady na, na to prase, nebo jestli tam nepíkne znovu. Je tady teda to, to který by dokázal probít do té věže i tím AP, takže stačí jenom počkat na to, jestli ten byl píkne nějak špatně nebo ne. Předtím píkol velmi krásně, myslím si, že ho jako za to ještě jednoho musíme pochválit. Já si myslím, jako, že opravdu ty hráči opravdu jako nad tím hodně přemýšlej a vymýšlejí úplný kundoviny. Nevím. Je to 2-2, je to 2-2, uh, tady se snaží nějakým způsobem zapušovat, ta levá strana no, viděli by ho tam, takže bych si dával trošku jako pozor, aby ho tam, aby ho tam nebrali, protože tady by mohly být free shoty. Nicméně zkouší teda ráno na, na standarda, bohužel to byla taková, to, jakože to opravdu zkusil, takže, takže bohužel. No a teď vypadá to, že na ně bude chtít píklat prase, že samozřejmě se snaží schovat co nejrychleji za nějakou překážku, aby, aby, když, to, když ten, když ta Jack pizda vole na něj, na něj vykoukne, tak aby se někde schovat. Charfutur teda víme, že je u nich, u nich na, na tom uh, TD postu. No a není to úplně dobrý, jako ta levá strana je pás, uh, ta pravá strana taky je docela taková jako neúplně dobrá. A to je fakt divný to dělo, ty vole, jak se to buglo. To se mi ještě nikdy nestalo. Uh, takže... Samozřejmě snaží se tady něco, snaží se tady něco ustřílet. Uh, opravdu se teda dělo, má teda furt stále 2-3 HPček, což samozřejmě uh, se může hodit. Je to 3-4, ale jako vypadá to úplně na hovno. Ten map control je úplně špatný. Takže jako... No, no. Takže to nevypadá úplně nejlíp. Opět to zase cinklo, takže můžete si všimnout, že teko nabíjí velice rychle, protože tam jenom přebíjel. No a dopíná si tady Badgera za 510, který tam najel velice špatně. Uh, to město je ještě takový, že jako tak nějak se jako drží, a ta leva vypadá, že by ještě mohla tam vydržet. Mají tam cross, mají tam STBčka, škůrovka, tam mají cross do nich. Takže ještě nějakým způsobem by to šlo tam jako pořešit. Tady bych možná nebyl hečko, zkusil ho u hečko a klidně i na dvakrát, kdyby to kdyby bylo třeba. Možná ty bys ho probil, jo, jo, teď, teď ho probiješ tam píkolek hruškic. Nicméně je to 6-5, to město stále drží, ta pravá strana u toho města vypadá, že by se mohla, že by mohli tam na ní zatlačit. No a tady už to vypadá taky velice zajímavě, jo. Tady ještě má, ještě má stále 2-3 HPček, který prostě může někde, někde prostě využít. 3-4 damage, což už si myslím, že jako je pěkná hra. A takže samozřejmě snaží se tady něco na farmy zase synknout nabíjí, nabíjí goldy. Protože samozřejmě brasátko. No a tady ho teda začne brát do toho spotku, Tady jde spíš o to, že on asi nevěděl, jestli nebude schovaný, tady by ho, protože jinak by ho potom musel brát tady. Takže tam by, na, tam by ty hity potřeboval, když možná počkat, kolik to má pene, já teďko na nejmenší páru. 256 klasika, 307, 317 hity, jo, tak to je docela slabý, to má docela slabý hity. Hm, většinou 340 mývají, kdyby náhodou, kdyby náhodou někdo nevěděl. 340 pene hity mývají, mývají, uh, Heviny. Nebo respektive 277, protože je 7. Je sedma má golový APCR, který bych to asi odcoval, aby tě, aby tě nesypal zbytečně. Uh, protože IS-7 ona má uh, na hečko, dobrý, dobrý nápad. Uh, opravdu tady hodně využíváš, tady opravdu hodně využíváš uh, toto, pěkný, moc pěkný hečko, využíváš hodně tu intuici, což je mega super. Nicméně IS6 má nějakých 306 nebo 307 pen a PCR, tohle taky nemá úplně nejlepší no, takže v podstatě 277 má jediná 340 pene heat, no. Nicméně normálně ty Heaven mývají prostě větší pene, tohle to je docela taková Bala, no, jako těch 300, necelých 20, ale je, no, no nevím, nevím, no. Je, je to, je to slabší, je to slabší. Nicméně nevadí, uh, tady teda je Škodovka, která to tady docela pojebala, no a do, tu si samozřejmě dopína. No a naštěstí už to teda je nějakých 13, 9, uh, 5, 6 damage, 4 killy. A stále jsou ty HPčka, těch HPček je opravdu mrtě, já teďko netuším, jestli tam má kalení, ale řekl bych, že asi ne, protože kdyby měl kalení, tak tam bude možná ještě těch HPček trochu víc. Pravím, že ten ten tak má docela do dost HPček. Pokud kalení má, tak se omlouvám, ale myslím si, že ho tam nemá. No a zbývají poslední dva tanky, takže... Takže si pro ně jede a... Není, není problém. HPčka na to jsou, takže... Takže pohoda. Tady musí si nějak dostat tady přes tohle z ty zákopy, takže tady samozřejmě jak snaží se dropnout dolů, nicméně bohužel ono se z nich dá vyjet jenom na třech místech a to na medu a po bocích, takže to musí tady vzít tudy, nicméně nevadí, oni stejně se drbali tady u té basky a tam se stejně spotuje STB, který mu jede naproti. Takže teda tady, uh, tady si teda pro ně jede, ok, tak STB teda nakonec, nakonec vyřešil, vyřešilo Fávo, hold bylo, hold bylo Fávo lepší. No a zbyl už posled, jenom ten, jenom ten Harfutura, to tady možná jako posunu, protože tady to je zbytečně asi jako nějak to tady úplně zdržovat. Jede samozřejmě kam se snaží na toho Harfutura, uh, který teda on někde spotlu, takže někdo tady bude asi, asi... Uh, bych řekl, že možná za ním by mohl být ten Harfutur. Ok, tak on Harfutur je tady. Tady se teda ještě dal jednu ránu. Tento dekepnul Harfutur, no a tady jestli se ho teda nabourá, nebo, nebo, nebo co s ním má v plánu. Ne, ne on mu jede. Takže, takže se ho dopíná. No, myslím si, že velice, velice pěkná bitva, bylo to 6400 poškození, na Farmenov celkem slušně, byly tam nějaké přestřelky, uh, bylo super, že používal ten perk, opravdu tam to prostě přehazoval ty munice tak, jak byly třeba, což bylo mega super, pětky kilíčků a myslím si, že velice potahá náhra. Uh, co se týče skrinu, tak teďkon, uh, teďkon budu mít, protože poněvadž a jelikož uh, to dával na uh, Watery Place, takže já vám to tady ještě... Ukážu obrazovečku. tak bylo to teda Mko, bylo to teda nějaká pičovinka, bylo tam teda ocelová zeď, bylo to 6445 damage, 22 nacinkáno, 5 vcu killen, 6 tanků poškozených, 4 nasvícený pojďme se asi podívat na jeho tým, co se týče toho týmu, tak STB 3-4, nicméně něco, co jsme, co jsme, tam někdy asi potkali, nicméně se v podstatě asi nebyl jako s někým proti, jako s kým jsme hráli, většinou tam času byl sám, nicméně pojďme se podívat třeba Badger, ten má pouze 11 damage, ten to docela prodal. Pak jsme se potkali Jack Pizdu, která to prodala ještě víc, tam měla teda 0, prosím pěkně pak jsme potkali Projeto, který se také na Formule 11 a jako to nebyly žádný moc chytráci, wafl, waflička, která má taky 12. Jako celkem nic moc, hodně to potáhla ta 2.6.0. Hodně to tady ta 260, kterou jsme vlastně ani nepotkali. A ten Estebach se takhle na farmu 4, takže tyhle ty dva to celkem tahali nahoru. Ale bylo to taky dost vyrovnaný, tady taky prostě, jo. Ten měl taky, si uh, sice měla víc, ale prostě tady jde o to, že uh, ta 260 měla prostě víc, ale tady potom jde o to, že dal, měl tady další prostě dva tanky, které měly přes 3000, uh, tisíce, další tank, který měl skoro 3000. A celkově ten tým jako zahrál prostě líp než. Líp než uh, líp než ten animácký, nicméně aspoň ta 2.6.0 se mohla na farmy celkem, si myslím, že pěkný čísla. Co se týče nějaké efektivity střelby, tak tady máme 16 hran střelných, 15 trefených, 12 probitých, takže si myslím, že je velice pěkný. A takže tak, vlastně ještě tam bylo, myslím, že jedno hečko, takže to taky samozřejmě se nepočítá jako penetrovaný, ale normálně, že se to prostě rozjebalo ten pancíř, takže jenom čistě trefený. Tak hele, já doufám, že se vám ten, ten replay líbil. I, I, přes tu Google věž, ale přišlo mi to takový jako zajímavý vole, než já nevím, jestli jako to restartnul, jestli by to spravilo, takže uh, se mi už nechtělo jako začínat celý to video od znova. Takže doufám, že vám to zase tolik nevadilo. Nicméně doufám, že se vám doufám, že se vám to video líbilo. Pokud ano, můžete zanechat like po případě odběr. Mějte se krásně a zatím čus.